Ahoj lidi, tady je Kings Village a Linux.cz. Takže co dneska budeme dělat? Jsme na jednom serveru. Jak se jmenuje? to je jedno, prostě na serveru. No a začne tady hrát, jsme teď jsme se připojili, takže hrajeme úplně od znova. Tak jdeme na. Tak jo. Takže odkaz na tenhle server bude v popisku. A jak už jsem se zmiňoval ve svém single playeru, no nevím, jestli jsem to tam říkal, ale... Čas místnost. Co jsi to chtěl? No to je jedno. No prostě, že tyhle videa nebudou tak často jako single, třeba single bude jednou denně, tohle bude jednou za 2 dny a tak. No, protože já zítra odjíždím, takže... Takže týden nebude a pak zase já týden tu nebudu, takže... Nic vilič, já tady nebudu 2 dny, ale jako to nic neřekl. Jo, já vím. A... Jo, dívej, co to je. Dívej. Co? Proč to nemůžu vzít? Čo? Ono to uteklo. Ono se mě to bálo. Škeleton. Hele, na jednu ránu, to je luxus. No, to není luxus, víš, on byl už poraněný. A... Machři si. Ježíme, ty si machříš. Je to takové pečko? Kaš. Jau! Ne, nezabij. Wow. Portni. Jo, omlouváme se za tu ozvěnu. A chtěli bychom začít někde na ostrůvku, postupně ho zvětšovat, takže podobné na Skyblock. No někde prostě moře a tam nějaký ostrůvek. Já vím, kde bychom to mohli postavit. Jo, tady je moře, tady taky ostrůvek postavit. No jasně, na poušti. No však jo. No, tak možná budeme potom hledat na kamerou. No, možná, takže jak jsem říkal v singlu, když řeknu tak máte rád odběr a like. Takže chvilinku počkejte. Pokračujeme, jsme zpátky a jdeme dál hledat náš... Co to vlastně hledáme? Baráček. Ne, ostrůvek, co kecáš? Pohni, jdeme dál. A jo. Kde jsi? Já jdu na druhou stranu, takže pohoda. Tady jsou pavouci, aha. Počkej, na kterou stranu jít? Se portni. Já nemám mídlo. Taky no. Jak jste si všimli, tak dřív to byl Jadžim, teďka je to Linux. No dělej. Já už jsem dělal portal. Kde jsi? Jo, ještě jednou se portni, tady se vlastně nemůžeš hejbat asi. Jo, já jsem zapomněl. Ty se nesmíš hejbat, jo? Jo. Já můžu asi. Takže určitě si na tenhle server zajděte. No jako docela na první pohled vypadá dobře, bez lagů zatím. A já už nemám jídlo. Hele kina, ale tamhle něco vidím, hala. To nebude přírodní. To je přírodní, to nevíš, co to ty na to se generuje. Ne, kecám. Teď tady je deska. Co? Počkej, co tam bylo? Kdo přivede 3 a více hráčů dostane VIP na 2 týdny zdarma. Ale sněžný biom, já si jdu říct sapling. Chci aspoň od každýho tak 2 saplingy. No to je dobrý, jako tohle na všech serverech zakázáno. Co? Mám 1 sapling. Já taky. No a teď máš druhý. OK, dík. Já natěším kapku dřevíčka. Jadžime, to je díra, budeme jak v mém singlu. Tam jsem taky lezl do díry. Já i předtím, když jsem to natáčel, tak jsem našel díru. Jo, hej, víš, že z ní padal golden.
Co mě to? Jo, aha, jídlo, aha. Kde máš jídlo? Ale skeleton, pojď mi na ní pomoct. Na skeletona. Já mám srdíčka. Dělej, to se zabije na spawnu, to se na spawnu. Cože? Ono se necítí. Dělej, portni se. Zase se někam portni se. 3, 4, 5. Dělej, na spam. Hochu, tohle nenajdeme nikdy, já se tady dám set home. Jo, už na spanu. Já jsem ty voko, počkej. No. To nic. Já tady mám vlastně set home. Portni. Ježiš, že jsem si ten set home dával. Portni, ty mě zabiješ a ty si to vezmeš. Jo a omluvte tu ozvěnu a omluvte, že tak sklesle mluvíme, protože je 11 hodin večer. Kde jsi? Zabij mě. Já tě nevidím. Já tě nevidím tady. Ne, ještě ne. Ještě ne. Dělej. Takže takhle je naše taktika, jak mít plný životy, nebo myslím tím. No. Já jsem se leknul. Dobrý, doufám, že nahráváme s kontrolou. Jo, dobrý. Aby to nebyl fail jak s tím... Jak jsme to začali, Skyblock? Jo. A těšte se i na Skyblock. Možná. No, možná. Kings Village, Ano. pojď za mnou. A kde jsi? Hele, tamhle je vesnice. No, tady máš. Tam Za jsou tebou. moje nugetky. Hej, mě nejdu si nugetky. Kde to je? Za tebou. A co já s tím? Tamhle je vesnice. Budem bydlet ve vesnici. Ale on já už mám obydlenou, si kupuju. To není. Jau! Který blbeček Je to dal do vtipné vyklíkovaná. Ty vole. Oh, sorry za... No. Hrozný Nenávidím griefery. Já také. To mě to rozgrifovat. Jo, vem tam sapling. A jestli ti padne. Prečo? Protože od každý barvy bych chtěl mít jeden aspoň 2 saplingy. Protože teď už se barvy pěstujou, že jo, nebo jako hodí. Máš schody a slaby. Já vím. Víš, že na sliby od 1 do 3 pokládá tu koleje? A i redstone. Já to vím. Mám semínko. Ale co mě štve, ta knížka. No hej, mám i od bílého dřeva. Od bílého dřeva mám žádný sapling. Já už jo. Já si zebral. Ne, mě padl z toho stromu. Daruju mikráček. Mám jeden sapling. Ty máš kolik saplingů z toho bílého? Jeden. No, když tak dej, já ho tady budu to. Ne, nech to k nám, budeme i k nám. Pojďme si vytvořit už nástroje, ne, já to. Jo, tak ale až koblový. Jo, však já mám ten dřevěný už a... Hele, já mám bug, to je bug. Tady takovýhle bugy mě štvou, no. Kde jsi? V jeskyně, vidíš můj nejk asi, jo, měl bys. Jdu nakopat kablu. Hej, tady je ten! To bude asi lák. Hej, to není lák. Ne, je to. Je lák. Jejda, omluvte to, doufám, že natáčím, jo, natáčím, omluvte to, ale mě to často dělává.
Asi mě zase vypadl celý net. Budu s tím mít problémy veliké. Takže tohle bude asi pro dnešek všechno. Nevím, jestli chvilku ještě počkáme, jestli, ne, snad ne, jestli to rozhýbeme ten server, teda můj internet, takže nic z toho nebude. Takže prosím like, odběr, koment a nazdar. A omlouvám se, že jsme tohle nedotočili, možná bude zítra pokračování. Nevím, ale tohle bych tam nejradši dal, takže nazdar. Takže pokračujeme, jak jste si všimli, tak předtím se mi vyhodil celý net, ale už to zase jede, už to frčí, už to frčí. Hele, mám takový nápad, nezabydlíme se v jeskyni, protože tam to je takový výhodný. Vždycky, když něco budeš chtít přestavit, tak normálně to vykopeš. Takže krumpáč. Asi vykraftím. Ne, já už mám kabel. Ale jaký? Kabel 100, ne. Co bylo 100 to ne. Já 60. A hej, ale já bych šel někde dál bydlet, ne? Nepůjdem níž bydlet? Já bych šel spíš taky dal. Chceš meč? Já si vykraftím všechny věci dvakrát. Já vždycky to radši kraftím dvakrát. Já taky. Já nevím, proč mě to vypadlo, za to se hrozně omlouvám, trošku jsem spanikařil, jak jste si určitě všimli, že už to tam nespravím. Jo, počkej, já se ještě musím kraftit. Ještě pár věcí. Já vykraftím asi 2 pece. Jo, ty krafty pece a tak, a já jdu na dřevo. OK, já ti jdu pomoct. Vezmu tu. Ne, ty najdi za tím někde barák tam. Ne, já jdu napříč světa. No, ty běž to a já natěším pár... Dejdeš? Hele, vždycky se ale budu muset zabíjet, jo. Hele, ovečky. Za jedno, no? To zebral skrafťák? Jo, sebral. Dobrý. Čormečo nekrade. Co to je za ten? Jo, jak jste mohli vidět, tak ten výpadek se mi stává často, protože co si mám s internetem, že jo, Jadžme? Jo. Mluvíme, boom, zrazu ho neslyším, server se mi lagne, jak jste viděli, tak se mi tam objevil, co to je, počkej, no to černé, víš, z čeho se dělá brána do Netherů, ten. Obsidian? No, tak se mi tam objevil Obsidian, jak jste určitě viděli. Mám to To se dělá i u mě. Objevilo se mi tam železo, objevil se mi tam lapis, lazury. No prostě. To není tvoje, to nebylo tvoje. Bylo to moje, však mi spadla i Skype. Ale to se mi taky objevilo, já jsem tam viděl i emeraldy, takže. Jo, ale mě spadl s tím Skype, všechno. Internet prostě. Tak aspoň ne, že si ti nevypíkol. Jo, takže za to se omlouvám, za to, že jsem tak hrozně spanikařil. Tak kde budeme bydlet? V jeskyni? Mám to risknout a vzít si vlka, u kterého nemám jistotu, že se mi neochrčí, nebo si toho z toho radši mám udělat boumíl. Boumíl. Sakra. Co? Já jsem naštval. Chceš pomoct? 2 koruny, dobrá. Dobrý. Takže já to ještě zopakuju, co jsem říkal, abyste věděli, jak často budou tyhle videa. Budou... Kolikrát jsem to říkal? Jo! Raz za 2 dny, teda jestli to dobře půjde, když to půjde špatně, tak třeba budou raz za týden. A ta jsme. No prostě, jak se setkáme, jak bude mít čas. No však já jsem to tady v singlu říkal. Možná bychom mohli nějakou informačku dělat. Jo, a jestli se divíte, že prostě nehrajeme jen my 2 spolu, tak to je kvůli tomu, že mě prostě nějak nejde hamači a teda. Jestli nevíte, co s tím je, nebo tak Nebo mi jak tak založit server bez hamačů. Protože on mi jakoby napíše online a asi 2 vteřiny a za 2 vteřiny mi zase napíše, že jsem hned offline. Takže... Jo, a pokud byste s námi chtěli natáčet, prvního hráče vezmeme, aby s náma natáčel. Ne, neportuj ještě. Uděláme to, ne? Hele, čekaj, ty mě zabiješ, neber moje věci. A prostě nemám jít. Portní, dělej.
Dělej dejto, typo a Lonix. Už jsem dal. Nedal. Jo, Ti to povolil, akorát, že... omluvte, ale mě asi bude za chvíli někdo... Zase. Počkej, znovu. Kdyby mi někdo volal, tak to omluvte, protože můj brácha je hodně naštvaný. A možná... Nesnáším griefry. Griefry. To taky říkal, ale toho se hodí. Jemu to takhle sklidíme. On si ničeho nepozná. Jo. Když tak se opíváme. To není griefování, jo? Kdyby to bylo vaše, třeba tak já to řeknu v množném čísle, omlouvám se ti tímhle, ale my ti to všechno zasadíme, my ti to všechno sklidíme a my si to všechno pobereme, my si to všechno počoříme a já to za Jadžimem zasadím. Jo, takže žádnou škodu nebudeš mít, protože my to všechno sklidíme. To by měl škodu, ale to je jedno. To stejně je griefy. Se mi zdá teda. Omluvte minutku, kdybyste mi dali. Takže jsme zpátky a za videem jsme to tu sklidili a teďka jsme to znovu zasadili. Já si vykraftím chleba, já ti půlku dám. Tady já si vykraftím jeden chleba. Mám 15, tak jestli chceš. A plný inventář. Jsme těžil. Nebo jak jsem teda těžil ten písek. No. Budeš takový koš, jo? Koš? Ne. Koľka potěže. To mi nedá. Počkej, kůže. Pojďme. Taká potěže za kamerou, takže. Cože? Je taká potěže za kamerou, takže. Počkej, natačíme. Hej, tady ten ostrůvek si postavit, v tomhle. Ale ty tady jsou už. Tak si craft na lodě a pojedem. Jasně. Teď se mi líbí, že prostě jakoby loďkou zbouráváš ty vykrafti si. Až to budeš mít, tak řekni. Já si vykraftím 2. Já taky radši. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Sakryš. Na ruku. Já jsem lagový. Dobrý, počkej. Já se teďka neumím teďka. Ten nové. Jo, ona zatáčí. To je luxusní, jak to bourá. Plavat. Když nemůžeš, tak plav. A já Jadžima nevidím, jede prázdná lodička. Sorry, ale nejsem Jadžim, jo. Jadžim, Linux, jo, omluvte to, že mu budu říkat často Jadžim, protože to je Jadžim 27, ale teď se přejmenoval na Linux, protože měl problémy jako já, že já jsem se jmenoval dřív Placka, jak určitě víte, a teď jsem Kingswitch, takže změna je... Pokud tohle moře, to já už to vidím, to je prostě moře, že jo. Změna je přece Tam život. to je první ten. Leknín, juhu, to jsem přesně chtěl. Trochu tady to je hezký, ale jak kdyby tady někdo už byl, protože ty bambusy mi nějak se nezdají. A ještě bych šel dál. Já to nevidím. Hej, já tě nevidím. Taková prázdná loďka. Toč, já tě taky nevidím. Počkej, co se stalo? S mou loďkou. Hej, já jsem dostal aj loďku, a ještě styky. Já nic. Kde jsi? Ale už tě vidím, já už jedu. Dál. Počkej na mě. Tyhle tady, jo, sorry, promiňte. Možná budeme natáčet i nějakou parkour mapu ve dvojce. Jo, začnu, hele, tam je džungle, tak to beru. Tam beru ty hlavně. Kokoubín, aby se zase mohli cookies. Tamhle jsou Coco Beans. Takže za prvý nejsem Ment, který taky má rád cookies. Mě prostě chutnají, no. Co ti chutná? Sušenky. A kdo že nejsi? Ment. On strašně má rád. A
kdybyste náhodou potkali Menta a chtěli mu ukázat tohle video, prosím vás, neukazujte mu ho, protože on by mohl Linux se žalovat. Nekecam. Já nevím, co by mu udělal. Jsem viděl to koubín, ale je tady já. Už tě mám. Já taky, že jo? Dva saplinky, prosím tě. Z jungle třeba. Ty jsi neudělal sekírku? Mám, ale já jen tak listí, jakože budu dělat. Mám kokosky. Jo, 3. Nabereme hej toho co nejvíc, ne? Já zase nechci mít plný inf. Já se ještě musím vykraftit 2 loďky. Já už jenom jednu si. Ty jsi jako zničil? Co já? Ty jsi zničil ty loďky? No, jedna se mi zničila od tebe a druhá se mi zničila o letní, ale to je čekaj, ale mě z toho nepadají, když tak žádný, no, tak jungle nepotřebujem. Já jdu dál. Počkej, pojdu. Dělej. Nehýbej se, jo? Už jedu. Já se hýbu. Kde je ta loďka? Počkej, Jadžima, ona mi utíká. Tady srážím všechny ty. Takže omluvte, že tenhle díl je taky trápný. Tady mazil. Normálně, jakoby, už tě vidím. Stůj. Kde jsi? Dobrý den. Dobrý den. Policie. Jedu. Takže průkaz. Hej, průkaz. Ne. Počkej. Lákna. Hej, tady už možná mohli bydlet. Ještě ne, tamhle. No Já jo, bych šel někdo do země zase, no. a do země nepůjde. Hele, já ho přece jenom zkusím. Koho? Jemu. Tak se mnou Hariku. Herik? Ty vole, Harry. on po mě útočí. Proč ho taky hitl? Ten tvůj buzeren po mně jde. Řekni za mnou. Pojď zapucaj. Já už s tebou nehraju. Pojď za mnou pes, ty vole. Promiňte. Já jsem taky řekl, omlouvám se za to sprosté slovo buzeren. Pojď, tak pojď. Já jsem si to ani neuvědomil, počkejte, zkusím, jestli natáčím, jo, co děláš? Moje itemy, moje nádherný. Hej, chyť si toho čokla. Je to ještě vůbec můj? Je to můj, Hariku, pojď sem. Ne, nevrátíme, Hele, neuděláme si to, barák na stromě. a to co jungle. Ale víš co, já bych měl takový nápad, kdyby jsme prostě to normálně, jakoby byli nějakým tam ostrůvku a tam si dělali třeba jungle dřevo, nebo jungle dom, tak jakoby, jak Sims Novage, ne? Jak tam měl Bart, to se mi strašně líbí, ten baráček. Jo, hej. Sekej, a teď máme saplingy. Počkej, já ho pocikám a my počkáme na saplingy. Já jdu ještě hledat. Co jdeš hledat? No místo prostě. Tak jo, já najdu zatím 4 saplingy, jo. Okidoki. Nebo nestačil by jeden? Jak chceš. Jestli budeš těžit, tak když tak sbírej, no. Ne, jak chceš. Máš boneme al? Linux CZ. Určitě nám napište do komentářů, co si o jeho jménu myslíte. Ano. Tak určitě. Ne, já to neumím. Co určitě? Určitě. Jo, Deep Rider. Určitě. Yes. Tak určitě. Jo, já se to taky nemůžu. Jestli...
Počkej, natáčeli jsme už s Deedwildem. Jo, tak já nevím, on teď tady nebyl na Skypeu, nebo já fakt nevím. Počkej, ale já jsem to video zrušil, to je jedno. Už jsme natáčeli. On byl na prd. Dobrý ten, pojď, portni se. A pojď se k mnou průchod. Počkej, já hledám saplingy, mám jeden. Hochu, tady to vod, oh, shit. Creeper. Takže nevím, kolik máme nahraného, když tak to stopneme a uvidíte to v dalším díle. Hochu, tak tohle kus tady budu bydlet. Wow. No, ukaž. Já si tady úplně představuju. Tady místo toho, jak tam sám. Až mě uvidíš. Vidíš mě za tebou. Tady to udělám sloup, jako podpůrnej. A tady pod tím budu bydlet. Hochu, já už to úplně vidím. A někde jsem slyšel, myslím, že od Minecraftáka, že emeraldy se stejně vyskytují jen v Extreme Hills. A my jsme teď tady. A teď co to Extreme Hills? To jsou takový ty hory a ty jsme tady. Dej F3 a tam máš Extreme. Sedni si, Hariku. No tak dej mi teda tu hlínu, jak jsem si pěkně natěžil. Prosím. Já si mi k tobě jak si vyházel. No, stačí, dík. Nechci taky něco. Polu jsem krafťák. Počkej, to tu vykutáme, ne? Ať to tu máme v rovině. No jo, já to tady zarovnám. Já tady prostě budu bydlet, nebo možná i... Počkejte, já zkontroluji, kolik máme nahraného a budu zpátky. Takže jsme zpátky a ještě zkontroluji, jestli natáčím. Jo. Takže tohle bude pro dnešek konec. Zjistil jsem, že máme natočeného zhruba 25 minut a našli jsme si místočko pro náš baráček. Do příště to tu zarovnáme a v timelapse vám ukážeme. No to vlastně nebudu ještě prozrazovat, těšte se prostě na timelapse a jak budeme stavit domečky. Takže prosím like, odběr a ještě komentář a tak dále a tak dále. Takže ahoj, no. Čauky. Ne, to je blbý. Zdarec. A ještě tvůj pes? No, dělej, řekni něco. No dobrý. Takže ahoj.